Chráněný pás. Ty jo, AMX do mě zezadu střelil a jdu na něho. Ty jo, ten se tu rychle, no, ten nás napadl zezadu. Doměřuju. Jeden z našich pásů je poškozen. Trefa do černého. Škoda, že jsem ho teď netrefil. Já jsem nízko dělal, já jsem ho trochu výš. Tak teď pojedu tady, snažím se ho obět to AMX tady kolem těch vagónů. Ale naše AMX ho sejmul. Teď už tam zbývá T1, která je za tím barákem. Tak pokusím se, jestli vyjede. Ano, vyjíždí. Zase. Nepřátelské vozidlo zničeno. Dobrý.